Takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z Psyšo. Dneska z oblasti Mystic Desert. Tato oblast, nevím, hlavně je zajímavá, že je tady pyramida, ve které se dají lovit ryby, což si všechno ukážeme. NPC tady je. Darius, věděl jsi, že můžeš chytit ty největší ryby jen v moři nebo v jezeře? Zkus loď. Prostě to vám říká takhle dobrý rady, no ne dobrý, ve hře vám jsou k ničemu. Pak je tady ještě jeden NPC, který vám taky říká dobré rady. To je Akil, Akil, toho musím jenom najít, tady je. Čus Akila. Viděli jste, že dva, hvězdička jedna, rovná se tři. Nevím, jestli to... To hvězdička znamená plus asi, jo. Věděli jste, že tu jsou jen 3 stupně. Nemůžu najít vodu. Prosím, řekni, že zítra bude sněžit. Tak, teď si ukážeme ryby. Zkusím lovit na kobylky. Jestli nemám radar. Nemám. To pohledu někam sem. Zabrám. Tak chytili jsme tlamoun nilský. Jinak tady v té oblasti vůbec neházíte na těsto, to ani moc nemá smysl. Kobylky, tady mi na ně velej. Bereme tady nějak každý nahoz, to je ne. Neobvyklé. Zase. Byla lepší ryba. Bylo hřbetec malošupinatý. Super, 3 hvězda. Další tlamoun nilský. Dáme ještě jeden nahoz. Tlamoun nilský zase. Takže já vám ukážu tady ryby, tady bere Afrotera foskalova. Wow. Na to je doporučený asi nějaký nástrahy. Arovaná zlatá, což se dá právě chytit v té pyramidě. A po chycení téhle ryby, arovaný zlaté, se vám otevře jedna oblast. Arovaná černá, ta se taky dá chytit v pyramidě. Karas zlatý taky. A pak už tady jsou jenom keříč, kovec černo, nevím, křížové z dlouhoploutví, právě ten pilohbetec malošupinatý, robovan ruský, ripon úhořovitý, sunčík stříbřitý, toho už jsem dneska chytil, třešeně pro něj dobrá náhrada, tlamo nilský a tlamovec Livingstonův, což taky chytal někdy. Třešeň je pro ně dobrá náhoda. Zkusíme nahodit na třešeň teda. Abych vám ho ukázala. Tak zaber. Dám ti ještě dva náhozy. Když máš rád třešeň, tak si zabral na třešeň. To nebyl sumčík stříbřitý. To byla nějaká lepší ryba.
Tak kolik máme kobylek? 13. Tak uděláme, aby jsme jich měli 10. Lepšu. Lamon Nelský určitě. 37 cm. Se hodí. Další Lamon Nelský. A ty kobylky berou jenom Lamon Nelský. Nelští. Slenina a hasna kobylky. Tady je ještě jedna věc a to je pyramida. Tady stojí třetí poslední NPC, což je Set. Pokud neodejdeš, tak tě prokleju, nebo počkej za 5 fižmincí, mi dá přístup do pyramidy. Já nemám fižmince teďkon. Jinak dávám tam každý den zadarmo na 5 minut, což je docela dobrý. A tady takhle se dá chytit ta orovaná zlata, což já bych teďka nechytil, protože mám blbej prut, mám jenom obyčejný a bambusový. Takže na to bych orovanu nechytil. Možná bych tam chytil na zeleninovou kuličku toho, jak se jmenuje sakra. Karase zlatého, tak to bych vám teďka mohl ukázat. Třeba se mi ho podaří chytit. Možná slyšíte akorát pračku. Kdybyste se se mnou chtěli někdy zahrát, určitě to napište dolů do komentářů, nějak se sejdeme. Cházíme energie, je to velmi okročka. Karas nezabral. To nevadí. Takže z oblasti Sibiry City to je všechno. Fishbox jsem tady ještě neviděl, protože tady je vždycky málo hráčů. Přece je to dostupné od levelu 20 až. Takže to je už určitě všechno z této oblasti. Já se vám loučím, děkuji, že jste se podívali a ahoj.